Zdravím vás. Právě se spolu nacházíme v samém srdci Hané v Olomouci. Já se jmenuji Petra Bednářová, jsem realitní makléř a zaměřuji se na prodeje a pronájmy nemovitostí právě v Olomouci a jejím okolí. Chystáte se zrovna vy prodat nebo pronajmout svou nemovitost a už teď se děsíte, kolik vás to všechno bude stát času? Zachovejte chladnou hlavu, zavolejte nebo mi napište a já se o vše od přípravy až po předání novému majiteli nebo nájemníkovi postarám. Ráda se stanu i vaším rodinným makléřem.